chlapec s medvídkem. Byl prostě chlapec s medvídkem. No. Ten chlapec je z obrazu Fra Filipa Lippiho, protože jsem předtím byl v Itálii a obdivoval italskou renesanci. Medvídek je z bazaru. Vlastně je to první obraz, ze kterého vznikl objekt tím, že jsem ho položil vodorovně, asi proto, aby medvídek stál tak, jak má stát. No, jinak nerad hovořím o svých pracích, nerad tlumočím myšlenku, jestli nějaká je, protože sám poslední dobou bojuji s tím, abych si právě zakázal vsouvat myšlenky, které by měly být demonstrované. A to proto, abych umožnil volný výklad a proud asociací každému. Takže z toho důvodu o tom obrazu už víc neřeknu.